Tak pojďme, domácí fandové, pozdravujeme naše hráče. 0-2 není žádný výsledek, známe to z druhých soutěží. Víme to i ze včerejška, jak se dá stav 0-2 ještě otočit nebo aspoň remizovat. Takže dobratí se do toho. Thank you.
Ale jdu! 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 Jdu!
To, ta posluchá? Ta devátá minuta a máme tu první podzimní branku domácího týmu. Autor branky, kapitán týmu Marián Caussidis. Marián Caussidis. Stav utkání, to je dobrá pice, FC Vratimov 1-2. Jede do Vratenka tam ze zadu hlavně, víš, bo tu na předku tam není kaja, ne? Ze zadu. Dobra, dzień dobry!
Yeah!
Oh!
Thank you.
Třetí minutě střílí hosté třetí branku autorem hráč číslo 9 Zdenčík. Celý druhý poločas nemohli. To je
Viděl jsi první? Ale kurva, jsi to ty vole. Dobře, ty vole. 6-2, tak nedeslám. Ale to jsi, ale nedal, jsi to nedal, jo, ale viděl jsi první? Ale dobře, já to beru. Výborně! Já se na dva poločasy. Ale nemůžeme říkat, kolik pohledy zbavení, kdo hrajou ty vole chudá. Co to je za frajeřinu tady toto? Pracujeme. My vám to tak ještíme, že poslední zákazujeme. Ta desítka filmuje, vole, každý zakrut. Ale. Patří pod balu, ne? Osmdesátá pátá minuta, žlutá karta pro domácího hráče a tím je Dobijáš Dominik. V 7. minutě opouští hřiště Martin Lukeš, místo něj nastupuje hráč číslo 12 Tomáš Hudeček. Let's get it!
další střídání v týmu hostí. Odstupuje Radim Pešek, místo něj přichází Roman Drost s číslem 3. Takže střídajícímu Hudečkovi stačily 4 minuty, aby se zapsal do listiny střelců. Dává tak čtvrtou branku hostí stav utkání. To je do Bratice, FC Vratimov 1-4. Skončilo první utkání podzimní části první a třídy skupiny B mezi domácími TD Bratice a hostujícím FC Vratimov. Hosté zvítězili 4-1. K dalším utkání naši hráči nastoupí